William Birkin byl zázračné dítě, které získalo doktorát jako teenager. V roce 1977, ve věku 15 let, byl zaměstnán ve společnosti Umbrella Pharmaceuticals a byla mu nabídnuta účast ve školícím programu pro vedoucí pracovníky v laboratoři v okrese Arkley pod dohledem doktora Jamesa Marcuse. Birkin a doktor Albert Wesker si ve škole vytvořili přátelskou rivalitu, zatímco byli podřízeni etickým ideálům Umbrelly. Jejich vzdělání bylo ukončeno 29. července júla 1978, kdy bylo rozhodnuto o uzavření školní laboratoře. Birkinovi a Weskerovi byly nabídnuty vedoucí pozice v nedaleké laboratoři Arkley a o 2 dny později tam přestoupili. První den jako vedoucí výzkumníci byli oba představeni Lise Trevorové, mladé ženě, která byla testovacím subjektem v laboratoři od roku 1967. Hlavní výzkumník laboratoře schválil Birkinovu studii spojení jejich experimentálního Tyrant viru, neboli T-viru, s geny z nedávno shromážděných vzorků viru Ebola, které Umbrella získala pro účely výzkumu vakcíny. Kmen T-viru v laboratoři měl rychlou a vysokou úmrtnost, takže byl nepoužitelný jako zbraň, protože bylo pravděpodobné, že by se daleko nerozšířil. Birkinova studie vedla k novému kmeni T-viru, který by mohl udržet lidi naživu v agresivním stavu s poškozeným mozkem. V červenci júla 1981 Umbrella oficiálně zaměstnala zázračné dítě, doktorku Alexi Ashford. V té době se věřilo, že je vnučkou spoluzakladatele společnosti, doktora Edwarda Ashforda. Tato 10letá dívka rychle získala ve společnosti auru majestátnosti. Birkina to vážně zasáhlo. Za prvé, to poškodilo jeho hrdost ohledně toho, že on byl zázračné dítě. A za druhé, o tom neustále diskutovali jeho kolegové výzkumníci. Vzhledem k tomu, že se výzkum od roku 1978 zastavil, byl Birkin odhodlán se osvědčit a účastnil se neustálého výzkumu, aby vyřešil nový problém, a to, že asi 10% populace byla imunní vůči T-viru. Toto Birkin vyřešil vývojem BOW a úspěšně vyvinul Hunter, biologickou zbraň vytvořenou spojením plazí DNA s oplozeným lidským vajíčkem prostřednictvím T-viru. V roce 1983 byla oznámena smrt doktora Ashforda, ačkoliv Birkin pokračoval ve svém vlastním výzkumu i přes domnělou rivalitu. Během svého působení v Arkley navázal Birkin vztah s dalším výzkumníkem jménem Annette. Vzali se někdy v polovině 80. let a narodila se jim dcera Sherry, která se narodila kolem roku 1986. I když však zůstali manželé, bylo naznačeno, že oba upřednostňovali své kariéry více než manželský svazek, který měli. V roce 1988 se laboratoř Arkley dostala do další slepé uličky ve výzkumu, když její nejnovější projekt Tyrant narazil na vážnou chybu. Výhodné mutagenní vlastnosti T-viru byly spojeny s chemií mozku, avšak kmen, který způsobil poškození mozku, byl překážkou. V určitém okamžiku během výzkumu, který jim dal T001 a T002, vytvořil Birkin kmen T-viru, který snížil úroveň poškození mozku. Tento kmen však stále vyžadoval, aby infikovaní měli určité vzácné genetické rysy, které měl pouze 1 z 10 milionů. Během tohoto roku získal přístup k výzkumu T-viru doktora Marcuse, aby podpořil svůj vlastní, když doktor Spencer nařídil jeho atentát. Birkin následoval přepadovou skupinu USS a začal zabavovat výzkum, čímž získal přezdívku tvůrce T-viru, zatímco postarší Marcus umíral na následky střelných zranění. Jako další možné řešení problému s inteligencí se Birkin dohodl se samotným doktorem Spencerem na získání jednoho z typů Nemesis od Umbrella Europe, parazitických tvorů schopných převzít kontrolu nad mozkovými funkcemi. Paraziti však byli známí tím, že při pokusech o spojení zabíjeli své hostitele. Po vyčerpání ostatních možností se Birkin uchýlil k použití parazita na jediném životaschopném hostiteli, Lise Trevorové, která přežila roky experimentování. Když byl parazit umístěn do Lisy, její tělo zničilo vetřelce a jeho DNA byla přidána do jejího genomu, čímž získala chapadla. Vyšetřování ukázalo, že izolovaný mutantní druh progenitor v jejím těle byl onou příčinou. Když Birkin viděl eugenický potenciál viru schopného zmutovat lidi na nadřazený poddruh, hledal finanční prostředky od velitelství Umbrelly, aby mohl pracovat na Golgotě, známé ve zkratce jako G-vir.
Když Birkinův objev upoutal Spencerovu pozornost, Umbrella postavila nest sousedící s jejich chemičkou na okraji města, dokončené v roce 1991. Tam byl Birkin hlavním výzkumníkem a přímo vedl výzkum Golgoty se svou ženou Annette a týmem výzkumníků s nesouvisejícími BOW projekty, vedené také jinými týmy v zařízení. Šéf policejního oddělení Raccoon City, Brian Irons, dostal úplatky, aby zabránil vyšetřování laboratoře a dostával aktuální informace o výzkumu. Poté, co se Birkin zaměřil na výzkum G-viru, předal výzkum T-viru jednomu ze svých podřízených, doktoru Johnu Clemensovi. Nicméně, ačkoliv práce na Golgotě byla v 90. letech slibná, Birkin začal mít podezření, že Umbrella nemá zájem dát mu pozici vedoucího společnosti. Mezi květnem a červencem 1998 se T-vir rozšířil přes pohoří Arklay, což vedlo k desítkám úmrtí, mutací civilistů, stejně tak i vyšetřujících členů STARS, ztrátu samotné laboratoře Arklay a znovu otevření cvičné školy a vlakový transport, který sem převážel personál. Birkin nechal zničit cvičnou školu, ačkoliv on a Wesker už vyvolali hněv u výkonného ředitele Umbrelly, plukovníka Sergeje Vladimíra, který dvojici obvinil ze ztráty kontroly nad školou. Wesker se rozhodl opustit Umbrellu a prodat tajemství konkurenční společnosti, ačkoliv Birkin, neoblomný, v dokončení Golgoty, oficiálně zůstal ve společnosti. Birkin, který je plánoval zradit zevnitř, vstoupil do jednání s americkou armádou, aby jim prodal Golgotu pro jejich vlastní projekt biologických zbraní, výměnou za ochranu pro něj a jeho rodinu. Začátkem září-septembra 1998 začal Birkin sabotovat zařízení. Nově zprovozněné zařízení P12A, určené ke zpracování kontaminovaného odpadu, se stalo nepoužitelným, když Birkin zaplavil zařízení radikálně zrychleným přísunem neúspěšných testovacích subjektů. Chemická účinnost byla zředěna, což umožnilo viru zmutovat a infikovat personál kmenem, s nímž jejich antivirová léčba nemohla bojovat. T-vir se také dostal do města, infikoval personál tamní úpravny vody poblíž policejní stanice, následkem čehož skončilo mnoho lidí v nemocnici, aby se léčili kvůli takzvané nemoci kanibalismu. Umbrella si všimla Birkinova nevyzpytatelného chování a protože věděli, že vzorky Golgoty má pouze jeho laboratoř, stále více se obávali, že jim zabrání dostat vir. Po dokončení Golgoty vyslala americká armáda tým, aby se setkala s Birkinem. Vzhledem k tomu, že v armádě byli krtci, podezření velitelství Umbrelly se potvrdilo a jednotka USS byla vyslána do závodu s cílem zabavení viru jako první. S předběžným varováním byla operace USS přerušena, když je policista zpozoroval, jak vstupují do kanalizace. V noci 22. září dorazil do zařízení vedoucí týmu Alpha Hank s podřízenými, aby virus získali. V patové situaci byl Birkin zastřelen poté, co se pokusil vzdorovat týmu Alpha. Alpha tým vyzvedl duralové pouzdro obsahující vzorky T a G viru a odešli do kanalizace směrem k místu jejich extrakce. Zraněný Birkin se infikoval zbývajícími vzorky G, ale vir byl v jeho těle nestabilní a samotný vědec nedokázal zůstat člověkem. Místo toho se proměnil ve velkého a silného mutanta G. S úmyslem pomstít se Birkin následoval USS do kanalizace a někteří byli buď zabiti, nebo vážně zraněni. Aby bylo zaručeno, že žádné další vzorky nebudou vystaveny riziku krádeže, Birkin snědl zbývající vzorky G. Během toho také zničil několik vzorků T, což umožnil krysám je zkonzumovat a šířit tak vir do městských vod. Během příštího týdne bylo zabito nebo nakaženo 100 000 obyvatel města a americká armáda město zablokovala, aby zabránila úniku tajných informací týkajících se jejich obchodování. Birkin hledal potravu, ať už živou nebo mrtvou, a nádoby pro rozmnožování. Stoky se dostaly pod kontrolu odmítnutých G embryí, která vytvořila kolonii. Nakonec Birkin vyhledal Sherry, která byla jako pokrevní příbuzná geneticky schopným přenašečem jeho parazitických larev. Během hledání nosičů v sirotčinci Raccoon City parazitoval i šéfa Ironse, který držel Sherry jako rukojmí. Vážně zranil T-00 u výtahu do kanalizačního zařízení Umbrelly, když se pokusil zaútočit na Sherry a další přeživší Claire Redfield, a později se také přesunul do stok. Během jeho konfrontace s přeživšími ve stokách vyšlo najevo, že úspěšně parazitoval Sherry, ať už v sirotčinci nebo ve stokách,
a když byla převezena do Nestu k léčbě, následoval jí. V Nestu Birkin napadl Annette, která měla anti-BOW zbraň a utrpěla vážná zranění. Ve své další mutaci hodil Annette na zeď, což jí způsobilo vnitřní krvácení. Když zařízení zahájilo autodestrukci, následoval Claire, když zamířila dolů do nižších pater zařízení, aby aktivovala nouzový vlak. Během čtvrté porážky byl těžce zraněn, ale Birkin mohl pokračovat a nastoupil do únikového vlaku. Zmutoval do své páté a poslední formy, stvoření s obrovskou tlamou, mnoha končetinami, očima a chapadly. Vstoupil do zadních vagónů vlaku. Jak Birkin zemřel ve své konečné podobě, se liší. V jednom případě ho vlak detekoval jako biologicky nebezpečnou hrozbu, kdy přeživší na palubě vlaku utekli předtím, než autodestrukční sekvence vlaku zničila jeho. V jiné byl nakonec poražen poté, co mu byla kovová trubka vražena do velkého oka, než byl vagón, ve kterém byl, odepnut, kde ho následně pohltila exploze z Nestu. Tak toto byl celý příběh Williama Birkina neboli G-mutanta. Jinak díky moc, že jste se na toto video podívali. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. A nebo podpořte nezávislou produkci na Patreonu nebo skrz YouTube členství. Toť vše z mé strany, ještě jednou díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších lore videí, v nějaké teorie nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.